Karolína Světlá, Kříž u potoka, třetí část. Mlynářka sloužila od dětinství v mlýně, zprvu u mlynářovy matky, pak u první jeho ženy. Když mlynář ovdově v služku za manželku pojal, celé příbuzenstvo se bouřilo. Ale mlynář, cítě v sobě nemoc nezhojitelnou, měl potřebí oddané, trpělivé ošetřovatelky. Vzal si tedy hodné chudé děvče, aby vděčně mu sloužilo za to, že je zprostil starostí o vezdejší chléb. Co by byla neduživci platná bývala bohatá jaká z krasavice, již by byl musel za ty její dukáty vodit po muzikách a poutěch. Avšak příbuzní mu nechtěli nechat důvod ten platit a mstili se nové mlynářce za to, že přišla ke štěstí všemožnými pomluvami. Mnoho se naplakala, než zvykla lidské závisti a záští nezaslouženému. Nejvíce ale ze všech daremných řečí, které oni byli v oběhu, jim mrzelo, že oni tvrdili. Když za nebožku mlynářku podtrhovali, že ona si rychle sedla v chlavě na konev, čímž vdovce prý k sobě přivábila, jinak že by si nebyl nikdy, na ni vzpomněl. Kdykoliv přišla mlynářce myšlenka ta, pokaždé se jí ještě teď oči zalily. Mohla se duší dokládat, že nikdy na mlynáře si nemyslila, než kvůli, aby ho byla k sobě lákala čarami. Když jí zjevil, co s ní obmýšlí, zůstala před ním stát, jako když ji omráčí. Mlynářka, vracejíc se do sednice k neboštíkovi, zaplakala sice ještě jednou velmi bolestně nad ním, ale přec již tak zoufanlivě, jako prvé se přitom nepočínala. Pokryvši ho nejjemnějším svým prostěradlem, sundala z obrazu svatého Jana Nepomuckého na zdi lampičku z červeného skla, ve dne v noci tam mrkající, a umístila ji k hlavám lože úmrtního, k nohou mu dala cínovou, ze dveří kropenku, a na prsa mu položila několik kvetoucích haluzek z jeho výšínek, které byla venku ulomila. Na to sednici zamkla a políbivši klíč do kapsy jej schovala, aby tam nikdo bez jeho vědomí se nedostal. Umínila si, že cizí člověk na ně nesmí ruku vložit, sama mu chtěla do rakve ustlat. Pak teprv odebrala se do své zásobárny. Bylo tam věru božího požehnání hojnost. Čím dále mlynářka se rozlížela, tím spokojenějšího výrazu nabývala její tvář. Hodlala čestnou pověst domu svého tenkráte dovršit. Otáčejíc se mrštně a obratně mezi velkými hrnci s přepuštěným máslem, kupami křížalek a máku, počala konat velkolepé k obmýšlené hostině přípravy. Tu, co si ostýchavě za fjerťochy zatahalo. Mlynářka se ohlédla, myslela, že se za ní přikradla vyhnaná kočka. Dávala ti obyčejně takto najevo, zachtělo se jí nějakého mlsku. Ale nebyl to zrzounek, nýbrž bělovlase opálené děvčátko. Ty sto, Evičko, mlynářka dítě laskavě uvítala. Vida, myslela jsem, že to náš macek. Kde pak? Ty jsi se tu z nedadání vzala a kde nechala z děti? Děvčátko upíralo svoje veliké, jako chrpa modré oči, dlouho na mlynářku, než jí odpovědělo. Jevil se v nich hluboký předčasný cit. Vdova počínala pohled dítěte v hlubinách duše skormoucené, jako krupěj rosy. Stárek šel okolo nás, zašeptalo. Pověděl nám, že se mlynáře již pán Bůh vzal. A ty jsi se nebála sem přijít, když máme neboštíka v domě? Proč bych se bála? Dobře vím, že mi nic zlého neudělá. Jak byla moje maminka nebožkou, také nikomu neublížila. Vidíš, holka, vidíš, jsme teď sirotci oba. Ty nemáš na světě nikoho a já již také ne. Evička smutně hlavou pokynula, ale v tom se na mlynářku jasným pohledem pousmála. Neplačte, tetičko, vždyť je mlynář u mé maminky v nebi. Sticha a radostně těšila.
Tam je vám prý tak krásně. Sousedka často mi o tom vykládá. Žádná tam prý není noc či ni zima. Celý rok tam kvetou louky, v sadech zraje ovoce a v potokách teče místo vody samé čisté mléko. Ba pravdu máš, že jim tam lépe než nám zde. Oni to mají aspoň odbyté a Bůh ví, co nás tu ještě čeká. Mlynářka děvče ti pohnutě přisvědčila. Ty jsi přeci jen holka nadiné rozumná. Neboštík mlynář to vždy o tobě říkal. Mýval tě tu zerát, chudák, jestli pak si ho budeš pamatovat. Jakmile tě slyšel s tou tvou drabolestí v sadě chramostit, hned se žejbroval k stolu pro chleba. Kdo ti teď bude ský vykrájet a oknem podávat? Nebylo ti to divné, že dnes nikdo k vyhlídce nepřistoupil, když se šla okolo sednice? Já dnes na skývu ani si nevzpomněla. Proč si tedy až sem nahoru ze mnou se přihourala, když se ti ničeho k snědku nechce? Proč? No, aby se vám tu samotné nestýskalo. Vím, jak to je, když se stýská. Mě také tu zase stýskalo, když přestala maminka moje najednou ke mně mluvit a tak podivně z postele na mě koukala. Dala jsem se úzkosti do křiku, to mi odlehčilo, když k nám vešla sousedka a u nás zůstala. Mlynářka pojala dítě v náruč a políbivši je několikrát po sobě na čelo, pravila dojatě. Ty jsi první, která na mě se vzpomněla v truchlivosti mé, toho nikdy nezapomenu. Mnohý přítel a soused zajisté již také ví, jak to tu dopadá. Starek to pověděl cestou i jiným lidem, nejen tobě. Ale přece ještě nikdo se nepřekvapil jako ty, aby mne potěšil. Pozejtří, když budu moci každému naložit plný talíř, to se mi tu vyskytne těšitelů na kopy. Nevejdou se snad ani do mlýna. Ale víš-li co? Když v takové hodině ke mně přišlas, aby zármutek můj se mnou sdílela, také ode mě již nepůjdeš. Podobá se mi věru. Jakoby mi tě posílal sám neboštík, abych tu měla koho ráda mít a o koho se starat, když ho tu není. Chceš-li pak ale u mě zůstat a mne poslouchat jako nebožku maminku? To vím, usmála se Evička, ale v tom jí vyhrkly slzy z očí. Zaplakala při zmínce o mamince, již tak ráda a dobře poslouchávala. Umřela jí asi před rokem, utrápilý muž, největší to nedopita a juchač, široko daleko. Propil ženin přínos i svůj barák a pak chodil do Němec strouhat šindele. V neděli propíjel týdenní výdelek v Čechách u muzik. O ženu a o dítě ani dost málo se nestaral. Jen když se mu děvče narodilo, určil, aby mu dali říkat Eva. Učinil tak pro pošklep, poněvadž prý napřed věděl, že jakožto dcera jeho do smrti jako Eva nahá zůstane. Jednou v zimě, když ráno z hospody se vracel, nemohl pro těžké nohy a hlavu dále, i lehl si kdesi v úvoze a vyspával na sněhu. Bylať to poslední jeho peřina, usnul na věky, zmrzl. Utýraná žena dlouho ho nepřežila. A sirotka přijala sousedka k dětem za chůvičku. Neměla sama mnoho dětí. Jedno menší a hladovější než druhé. Evička by byla snad uschla jako štípek na písčině, kdyby nebylo mlynáře bývalo a jeho krajíců. Rád oknem je pozoroval, když s dětmi k mlýnu přitáhla a v sadě si s nimi hrála. Musila je odvést a lec kde s nimi přes den se potloukávat, aby si mohla sousedka za svou prací jít. Nemohl se jí nikdy dost vynadivit, jak je na svůj věk rozumná, trpělivá a laskava. Často si jí do sednice zavolal, když někdy celé hodiny s ní rozmlouval. Vždy mýval přitom radost její odpovědí, zračila se z nich bystrá hlava a měkké srdce. Taková jste byla vy, když jste k nám přišla za husopasku, mlynářce pravíval. Člověk ani nevěděl, že jste v domě a přece se všude vyskytla, kde vás bylo právě zapotřebí. Nikdo vás k práci volat nemusil, každému ráda a dobře jste sloužila. Kdyby nebyl mlýn pln lidi, to děvče hned bych si vzal. Avšak co není dnes, může být zítra. O funuse bylo v mlýně Dolanském, jak Stárek byl zvěstoval a mlynářka předvídala.
Celé okolí se přihrnulo. Každý chtěl mlynáře na poslední pouti doprovodit a mlynářku těšit. Teď měla těšitelů skutečně na kopy. V sadě právě pod višínkami byl postaven dlouhý stůl, narychlo sprken zbytý. Prohýbal se tíží koláčů, jelit, pečení a tak dále. Nejostřejší jazyk, nejedovatější paní kmotry, nenalezl ničehož, o co by se mohl brousit a do čeho píchat. Poněvadž ale taková věc přec bez pomluvy odbýt se nemůže, tedy mlynářce vyčítáno, že se chtěla dát svou hodinou vidět. Tři svatby, že by se dali jen z výslužek vystrojit, a žebrákům, že se krajil chleb tak bílý a rozdávaly se buchty tak veliké, že to byl až hřích. Funusníci, dostatečně se posilnivše, vešli s muzikanty v čele do sednice. Muzikanti počali nejsmutnější svou píseň a jak chutě se dali hosté prve před mlýnem do jídla, tak chutě se dali ženské teď do pláče, muži do litování. Tety se chopily mlynářky držíce jí, aby na neboštíka se nevrhla. Ale nebohá mlynářka, ač nebyla přítelkyní výjevu tak křiklavých, tiché mysli její se příčících, musela se jim chtějíc, nechtějíc přec vyškubnout, s hlasitým kvílením na mrtvolu klesnout a dlouhou chvíli s nimi se potýkat, než se jim dala od ní odtrhnout. Jinak by jí to nebyli do smrti odpustili a za to v celém kraji hanbu udělali. Na to pokropili kněži neboštíka a stárek s mládkem naň dali víko. Přivázeli víko místo provazy k márám bílou rouškou. Tak to chtěla mlynářka. Prosila tak dlouho, aby jí to kvůli udělali, provazy ho nesvazujíce, že by se jí do duše zařezali, až jí vyhověli. Ustřihla na roušku kus nejpěknějšího plátna, které sama byla napředla. Zavedla rouškou nový obyčej, od té doby to dělali po celém okolí po ní. Po vykropení okolní mlynáři rakev obstoupili, byla červeně natřena, modrými květy omalována, zelenými ratolestmi všecka obtočena a uvnitř vyslána. Mlynář v ní ležel jako v besídce. Vyzvidli ji na ramena a průvod se hnul ze sednice sadem okolo rybníka podle olší přes louku k horám. Tam na úbočí skály ve stínu starého kostelíčka s červenou bání zelenal se malý tichý hřbitůvek za živým plotem hlohovým. Každému, kdo školy jej spatřil, hned se zachtělo očekávat na něm veselého z mrtvých vstání. První za rakví šla mlynářka s Evičkou, kteráž se vdově od té chvíle nespustila, co jí tato slíbila, že u ní zůstane. Nešla již ani z mlýna domů, bála se, že by ji nechtěla sousedka pustit. Mlynářka musela k dosavadní její pěstounce poslat služku, aby jí ohlásila, že se poručenkyně její k ní již nevrátí a že jí poskytne za služby její náhradu, aby ji nepohřešila. Když děvče ráno vidělo, že mlynářka do smutku se obléká, nedalo jinak, museli i jí něco černého uvázat, a když chtěla jedna z příbuzných vzít vdovu pod paží a jí dovést na hřbitov, odstrčilo jí, co síly mělo. Vedlo se s ní samo, jako by nikdo jiný neměl k tomu takového práva. Jak překročil průvod s neboštítkem práh, spustila chasa mlýn, ale na prázdno. Všem se zdalo, že klepá zcela jinak než jindy, mnohem volněji a truchlivěji. Jak také ne? Vždyť se loučil ve jménu celého údolíčka s nejstarším a nejlepším svým přítelem, tím dobrým, kašlavým linářem, který za mladí tak urputně s Bohem zápasil a k stáru tak dobře se s ním rozuměl.